všichni operátoři do pozoru. Potřebujeme zakročit rychle a úderně. Je potřeba odhalit vraha a zabránit další katastrofě. Připravte své nejlepší agenty a účinně je kontaktujte. Přesně tak slyšíte správně. Nadešla správná chvíle na odhalení operace krycí jména pro mobily. Pro mobily, jako je třeba sponzor dnešní epizody Asus ROG Phone 6. Po několika dlouhých letech se dočkáváme digitální verze populární a nejen v našich končinách slavné deskové hry krycí jména od Czech Games Edition. A ne, nemyslíme tím tu online verzi, která je aktivní přes webový prohlížeč už od roku 2019 a sklidila nemalý úspěch po celém světě. Myslíme skutečnou mobilní verzi, která sice staví na známých základech, ale jde ještě dál, než byste možná na první pohled čekali. Abychom ale nepředbíhali. Princip této hry je velmi prostý. Na hrací ploše je několik kartiček s různými slovy. Ty jsou důležité pro oba týmy v zápase, kteří se skládají z jednoho spymástra a jednoho operativce. Vtip je v tom, že pouze takzvaný spymástři vidí kartičky zbarveně, a to jak v barvách obou týmů, tedy jak modré a červené, tak v šedé a černé. Jejich cílem je tedy svému operativci poskytnout jednoslovní nápovědu, pomocí které bude schopen vybrat karty jejich týmu. Nápovědu můžete klidně dát i na všechna vaše slova a teoreticky vyhrát v prvním tahu, ale něco takového je opravdu extrémně těžké. Většinou se tak zápasy hrají na několik tahů a nápovědy se snažíte dávat třeba na 2 až 3 slova. Tak, abyste nápovědu vymysleli a váš spoluhráč dokázal pochopit a zároveň tak, abyste zbytečně tahy neztráceli na úkor postupu druhého týmu. A především tak, aby se váš spoluhráč netrefil do cizí, neutrální nebo nedej bože černé karty. Operativec totiž může hádat jakoukoliv kartu na poli. Pokud se trefí do cizí karty, ztrácí tah, ale nepřátelé musí hádat o jednu kartu méně. Pokud se trefí do neutrální karty, tak pouze ztrácí tah. A v případě, že trefí černou kartu, tedy vraha, tak ztrácí všechny tahy, jinými slovy tým celý zápas prohrává. Ačkoliv tedy může princip hry znít jednoduše a vlastně je, v praxi to není nic snadného. Nejenže hra vyžaduje kreativní mysl, ale je celkem zásadní znát a v případě cizích hráčů i rychle poznat i vaše spoluhráče, jelikož každá nápověda může pro ostatní lidi znamenat naprosto něco jiného. Najít balanc mezi jednoduchými nápovědami pro pár slov a kreativnějšími nápady pro několik slov, které nemají úplně pochroumané myšlenkové pochody, je stejnou měrou zábavné jako obtížné. Odehrát jeden tah krycích jmen trvá zhruba tak 2 minuty, ale jeden celý zápas kontaktování agentů může klidně vyjít i na 4 dny. Přesně v tom totiž spočívá unikátnost mobilní verze hry. Není nutné být neustále připojen a každý hráč má na odhrání kola 24 hodin s tím, že může mít rozitých zápasů v podstatě neomezeně. Naráz tak můžete hrát klidně i 10 her a každých pár hodin odhrát několik tahů v hrste z nich a věnovat se zase něčemu jinému. Je tedy logické předpokládat, že se jedná o hru na několik málo myšlenkových soubojů. A pak by jim mělo čekat rychlé zapomnění. Tahle situace tady ale doopravdy nehrozí. To dokazuje už i desková a webová verze. Jak ale bylo zmíněno, mobilní verze jde ještě o krok dál. Tím nejdůležitějším je jakýsi kariérní postup. Většina funkcí a mechanik se postupně odemyká hraním a většinu prvků doprovází i krátké, ale povedené cutscény. Běžným hraním získáváte zkušenostní body a při víceméně každém levelu dojde k odemknutí něčeho nového. Brzy se tak můžete těšit na hraní proti vrahovi, ve kterém nefiguruje druhý tým. Stejně tak jako na denní výzvy, kde buď to pouze hádáte slova podle nápověd, nebo naopak pouze nápovědy dáváte. Stejně tak si pomalu poodemykáte nové perky, tedy výhody, které následně ve hře oceníte. Přece jen, kdo by například nechtěl rychleji sbírat třeba VIP kartičky, které slouží ke speciálním misím se speciálními modifikátory, nebo klíčky, pomocí nichž si můžete pomalu rozšifrovat sbírku slov, se kterými poté můžete hrát například s přáteli. Nechybí tu třeba slova zaměřená na filmy, sci-fi nebo dokonce hry. S přáteli pak dokonce můžete hrát nejen online, ale i na jednom telefonu a ten si pokaždé předávat. Titul samotný není nijak velkou zátěží pro vaše mobilní miláčky a náš Asus ROG Phone 6 to může jen potvrdit. Jednoduchá grafika nepotřebuje nijak extra výkon, ale vždycky se hodí, mimo jiné třeba na ty scény. A celkově plynulý chod, který i ve spojení s celým grafickým designem jenom oceníte.
Rycí jména se tak podle nás stávají ideálním společníkem na dlouhé cesty. Vývojáři ze CGE Studio odvedli velmi dobrou práci a je poznat, že se nesnaží jen zdigitalizovat svůj úspěch. Vnoření scének, vtažení hráči do hry a celková propracovanost je něčím, co šlo i za naše očekávání. A za to jsme rádi.